Dobrý den, dámy a pánové, dnes se sešlo a musím říct si mimořádně, protože v pátek zpravidla politické grémium nezasedá ke svému mimořádnému jednání. My jsme se samozřejmě zabývali aktuální politickou situací. Politické grémium Občanské demokratické strany schválilo naprosto jednoznačně dosavadní postup vyjednavačů, kteří vyjednávají o současné politické situaci. Probrali jsme i jednotlivé varianty dalšího postupu, včetně pondělního jednání. Samozřejmě od nás nemůžete v tuto chvíli očekávat, že vám sdělíme, které ty varianty to jsou a které preferujeme. To by bylo nekorektní i ve vazbě na naše politické partnery. Nicméně jednoznačný závěr jednání grémia Občanské demokratické strany je, že podporuje grémium institucionální řešení stávající politické krize, to znamená pokračování jednání tří koaličních stran, to znamená Občanské demokratické strany, strany TOP 09 a strany Věci veřejné, s cílem dosáhnout dodatku koaliční smlouvy. Samozřejmě za jednoznačně definovaných podmínek, které jsou dány ústavním postupem, který jsem zvolil jako předseda vlády ve vazbě k dokumentům, které, respektive k návrhům, které jsem předal panu prezidentu republiky. Kaliášová z Aktuálně.cz. Pane premiére, je vůbec možná spolupráce s Věcmi veřejnými, když vaši představitelé, vysocí představitelé, místopředseda Pavel Blažek říká, že asi absolutně nedovede představit spolupráci s Věcmi veřejnými, protože to je prostě není politická strana. I když tyto názory zaznívají, je stále možná nějaká spolupráce v rámci vládního pokračování, vládního angažmá? Já musím říct, že jsme stranou svobodných, vítejte na palubě. Že jsme stranou svobodných lidí, takže samozřejmě máme své názory, nicméně grémium se sjednotilo na konkrétním postupu, to znamená, že chceme institucionální řešení a spolupráci těchto tří stran. Samozřejmě všichni cítíme, a já jsem přesvědčen, že to cítí česká veřejnost, že to cítí naši političtí partneři, že nelze vstoupit znovu do téže řeky, že jinými slovy není možné se tvářit, že se nic nestalo. Nicméně i vzhledem k zodpovědnosti k této zemi, jak jsem ji řekl, jsme přesvědčeni, že to institucionální řešení je správný krok. Tomáš Drahoněvský, Televize Prima. Pane premiére, chtěl jsem se zeptat, to, že tyto názory zaznívaly už předtím, než se sešlo grémium, znamená, že pravděpodobně jste je probírali i tyto možnosti, které nastínil třeba místopředseda pan Blažek. Jsou tyto varianty stále ve hře, pokud tato institucionální varianta selže? A popřípadě byly tady dva ty extrémní návrhy, to jest spolupráce s ČSSD a popřípadě předčasné volby, které byste dávali přednost, pokud by skutečně jednání v trojkoalici selhalo? Musím říci, že zodpovědné vedení, zodpovědné politické strany, jakou mimo vší pochybnost je Občanská demokratická strana, se zabývá širší spektrem variant řešení politické situace. My jsme řekli, které řešení konkrétně preferujeme, kterému dáváme přednost, o které usilujeme. Ale současně samozřejmě musí být naše politická strana připravena i na situaci, kdy toto řešení se nepodaří zrealizovat, jakkoliv ho preferujeme, a občanští demokraté na situaci jinou, než kterou preferujeme, samozřejmě připraveni budou. Takže samozřejmě, že jsme se zabývali i jinými variantami, které by nastaly na pořadu dne, ale musím říct, až poté, co by definitivně zbankrotovala varianta, o které jsme mluvili doposud a kterou preferujeme. Extrémních, jak jsem nastínil, jakoby preferovanější, nebo skutečně některá z nich je úplný nonsens? Tak já nevím, o kterých všech variantách, já bych ji tady mohl popsat asi 5, 6, nebudu se teď o nich zmiňovat, máme je připraveny a jak říkám, ale preferujeme institucionální dohodu na půdorysu stávající vládní koalice. Robertu Reuters, abyste toho, pane premiére, do toho institucionální řešení zapadá to dnešní poměrně dramatické oznámení pana předsedy Tuchoře, že pan ministr vnitra možná zneužíval policii.
Já musím říci, že jsem tím byl také zasažen a zaskočen, že příslušník ochranné služby Policie České republiky monitoruje pohyb ústavního činitele po Poslanecké sněmovně. Já musím říci, že jsem se jednoznačně obrátil na pana ministra vnitra a vyzval jsem ho, respektive jsem mu uložil, aby se okamžitě kontaktoval s šéfem ochranné služby Policie České republiky a žádal od něho důrazně vysvětlení, ale také poučení příslušníků ochranné služby Policie České republiky. Ti jsou tam o to, aby ochraňovali budovu a lidi, kteří v ní jsou. Nejsou tam o toho, aby je šmírovali. Já jsem pevně přesvědčen a chci tomu věřit, že se jednalo o osobní iniciativu jednoho hloupého policisty. Takhle to otevřeně říkám, jakkoliv termín hloupý policista já nepoužívám zásadně. V tomto případě ho používám vědomě. Nikoliv o něco, co mělo nějaké krytí nebo dokonce pokyn od někud výše. Já chci věřit tomu, že je to jeden iniciativní blb. Paní místopředsedkyně, já předsedkyně sněmovny. Jestli dovolíte, já bych k tomu ještě něco dodala. Ve včerejším deníku Právo vyšla informace nikoliv, že dostal pan ministr vnitra Radek John e-mail od nějakého policisty. Včera v tom deníku byla informace, že někdo z Poslanecké sněmovny mu zaslal zprávu o tom, že má monitoring toho, kdy navštívila paní poslankyně Kočí kancelář jiného pana poslance. Já jsem na to reagovala, protože si myslím, že to není přípustné. Na základě tohoto článku jsem požádala právníky Poslanecké sněmovny, aby mi vyhotovili dopis pro pana ministra Radka Jona, v němž ho žádám, aby nám předložil onen e-mail, protože si myslím, že na základě toho odesílatele se dá zjistit, kdo to byl, a lze vyvodit odpovědnost individuální a dozvíme se též, zda to bylo systémové selhání, například jestli po výslechu tohoto člověka bychom se dozvěděli, že dostal nějaký úkol, anebo jestli se dozvíme, že to byla opravdu jeho vlastní iniciativa. Čekám, jak na tuto výzvu pan ministr zareaguje. Já bych chtěl také dodat, že z mého pohledu se jedná o jednoznačnou záležitost, kterou by okamžitě měla šetřit inspekce Policie České republiky, protože je zde závažné podezření se spáchání hned několika trestných činů a já pevně předpokládám, že takto reagovala, reaguje i pan ministr vnitra, že má toto jednoznačné stanovisko. Takže dámy a pánové, děkujeme vám za pozornost a přejeme hezký den. Naschledanou.